5 rozdílů mezi českým a vietnamským školstvím. Každý chce do Ameriky, ale napadlo vás někdy, jak to vypadá na druhé straně světa? V Česku si můžeme nosit do školy tak nějak, co chceme, ale ve Vietnamu tak mají jednotný dress code. Konkrétně já jsem našel informaci, že nosí bílou košili, červený šátek kolem krku a na hrudi odznáček rudé hvězdy. V Česku jsou zakázané fyzické tresty učitelů na žácích, ale ve Vietnamu je to běžný způsob výchovy ve školách. Takže když nebudete dělat, co máte, tak dostanete jednoznačně pravítkem. Což je ještě možná to lepší. V Česku není cenzura, ale ve Vietnamu je cenzura a zkreslování historických faktů naprosto běžná věc. V Česku si můžete na učitele stěžovat, že neplní své povinnosti, ale ve Vietnamu tak je učitel velmi chráněn. Takže pokud je učitel na vás zasedlý, tak máte prostě smůlu. Šikana v Česku je dost závažné téma a pořád se řeší dokola, ale ve Vietnamu tak je schopný tě vyhlásit i učitel před třídou. Takže nejen, že dostáváš bídu od nějakého spolužáka, ale ty dostaneš bídu i od svého třídního učitele. To je extrém. Důvod, proč tam takovýhle školství je ten, že tam je komunismus stále. Takže opravdu je naše školství tak špatný?